Vítejte při sledování dalšího dílu, tak určitě tentokrát ligový speciál s dvěma odborníky na domácí fotbal. Petr Šedivý z iDnes. Ahoj Petře. Ahoj. A Jan Podroužek ze Sportu, už po několikáté. Vítej Honzo. Ahoj. Máme před sebou jarní část, velmi zajímavou, nadupanou, museli jsme k tomu udělat speciál. Ještě předtím, než se pustíme do toho všeho, co se stalo zimě a co nás čeká, pojďme si říct, o co se vlastně hraje, kromě samozřejmě titulu. Mluvím především o pohárech. Kdo se toho ujme? Tak jestli můžu, tak teoreticky se hraje i v tom úplně nejlepším slova smyslu, kdyby to tak dopadlo, o přímý postup do Ligy mistrů. Za podmínky teda, že vítěz Ligy mistrů postoupí do Ligy mistrů i z domácí soutěže a vítěz Evropské ligy postoupí do Ligy mistrů z domácí soutěže. Pak teda potom vítěz ligy bude přímo v Lize mistrů. To je úžasná motivace. No. Všem, jestli je pravděpodobná, se uvidí. Když se o tom bavíme, řádově vítěz, kdyby postoupil přímo do Ligy mistrů, tak je garantováno dneska kolik milionů? To je přes 300 milionů, jestli se nepletu. 330. Mm. Je to jeden z důvodů, proč Sparta teď neprodala Bořka Dočkala? Že by takhle přemýšlela dopředu, jakože, že udělá ligový titul a tam to takhle vyjde. Je to vlastně čerstvá zpráva a strašně mě to zaujalo. Přiznám se, že ta nabídka 160 milionů za Bořka Dočkala... Já myslím, že oni přemýšleli teďka hlavně z toho sportovního hlediska, tak je... Kolik je dva dny vlastně do zápasu s Rostovem Evropské ligy, kousek před začátkem ligy. Myslím si, že pro ty fanoušky by to byl špatný signál, kdyby ho prodali. Petře. Navíc si přemýšlet jen s tím směrem, ta varianta, že by mistr postoupil přímo do Ligy mistrů, si myslím, že není až zas tak pravděpodobná, že těch týmů, které mohou vyhrát Evropskou ligu a zároveň postoupit do Ligy mistrů ze svý domácí soutěže, tolik není. No právě proto mi přijde, že dá ještě někdo někdy nabídku za Dočkala 160 milionů. To těžko, tak při jeho věku, a teď to nemyslím špatně vůči němu vůbec ne, ale obecně Číňani chodí s takovými balíkama peněz. Jo, ono nebude mi nic nalhávat, když takovýhle peníze nedal ani Sampdorie Janov za Patrika Šika. Přesně tak, dneska už by dala asi. Dneska by možná dala. Dneska už dostane pětkrát tolik. No. Nicméně. Když se teda, aby jsme ten přestup, který se neuskutečnil, nějak uzavřeli, a mně to přijde, že to je skoro rouhání ho nepustit, mohl on třeba to vetovat? Já, když se na to podívám čistě z mýho hlediska, tak já bych ho prodal. Já bych spartianským vedením, tak já ho prodám. Za takovýhle peníze, za to, v jakém je věku. Já vím, že on je velmi důležitý z hlediska produktivity, on je nesmírně produktivní na hřišti, ale... Už bych taky koukal třeba i dopředějc víc a přišlo by mi to úplně logický, jako prodat ho. A pokud on by chtěl, tak by nebyl problém. A myslím si, že ale v tomhle případě, jak se ty ptal, Ondro, tak si myslím, že on měl tu možnost jako se nad tím zamyslet a sám říct, nechci odejít. Že to odvetoval. Fajn. To máme Ligu mistrů, takže tam to spíš asi nevíde z toho prvního místa přímo, ale uvidíme, nějaká šance tady pořád je. Kolik pohárů potom ještě evropských? No ještě druhej hraje taky před kola Ligy mistrů, třetí a čtvrtý už hrajou před kola Evropské ligy a pak vítěz poháru ještě. Teoreticky se může stát, že i pátý tým z ligy může jít taky do předkola Evropské ligy, pokud by. Tam je zase určitý předpoklad, že vlastně vítěz poháru by musel být zároveň i vlastně na těch třetím nebo čtvrtým místě v domácí lize. Přesně tak. Komplikovaný se to lidi pochopí. Je to komplikovaný relativně proto na začátek, abychom vlastně věděli, o co hrajeme. Vždycky tím končím, dneska jsem se rozhodl, že tím začnu. Kdo vyhraje ligu a proč, Petře? Kdybych se měl vsadit, tak asi Plzeň. Zaprvé proto, že má určitý náskok. Bod na Slávii a 4 na Spartu. Plus, když vyhraje dohrávku s Bohemkou, tak to jsou 4 body a 7 bodů a to už je celkem komfortní polštář. A navíc má stabilizovaný kádr, zkušenosti s bojem o titul. Kdybych se měl vsadit, tak Plzeň. Vy jste ve Sportu taky napsali Plzeň, souhlasíš s tím většinovým názorem, protože počínali jste se všichni nezhodli. No já takhle, ne že s ním souhlasím, ale chápu ho. No, úplně mu rozumím. Já teda od konce podzimu tvrdím, že to bude Slávie, protože to, v jaký hrála formě, jaký měla výsledky, mě k tomu prostě vedlo nespochybnitelně. A samozřejmě je tam ten jasný argument, že Plzeň má o zápas míň a má o bod víc než Slávie, takže si to může udělat třeba i o 4 body víc, ale pořád si myslím, tam záleží, jak ta zimní příprava na tu Slávii dopadne. Jo. Přivedla spoustu hráčů a teď záleží, jak to prostě Jaroslav Šilhavý trenér poskládá, ale pořád ve mně je nějaký takovej
taková nejistota, jestli ta Plzeň to udělá, protože ta Slavia má silný tým, o tom není sporu, a pokud si udrží formu z konce podzimu, tak jako ztrácet bude minimálně a tu Plzeň pořádně prožene. Tyhle ty lídry samozřejmě probereme zevrubněji. Ještě se tam na to, co zajímá přesně fanoušky na druhé straně toho bazénu ligového, a to je, kdo se utopí, kdo se stoupí. Možná není potřeba dodát, proč. To je asi jasné, protože bude mít málo bodů. Na Příbrami se asi shodneme. Není to nic jako takový. To člověk nemusí přemýšlet moc. No, asi. A pak ten druhý tým bude asi těžší. Myslím si, že se rozhodne mezi Jihlavou a Hradcem. Mezi nimi je ještě Liberec a Brno, jestli se nepletu v tabulce, ale ti si myslím, že se zachrání a že se rozhodne mezi Jihlavou a Hradcem. Hmm. Tam do těch 18 bodů to už se nebude hrát až po Slovácko? No, je tam vlastně 8. Slovácko má 18, že jo? A to je ještě taková reálná hrozba. Pak už je Karviná odskočená o 3 body a tam si myslím, že už je takový předěl asi, kdyby ta Karviná to měla doklepat. Otázka je, já jsem se nad tím zamýšlel i třeba z hlediska Příbrami, jestli je vůbec nějaká reálná varianta, protože vždycky se bavíme o nějaký magický hranici 30 bodů, ta podle mě teďka stačit nebude, protože to, jak jsou týmy odskočený od Příbrami, ty si myslím, že jsou schopný jít ještě vejš, než je 30 bodů, třeba někam kolem 33, 34. Tím pádem by Příbram musela uhrát nějakých, jestli se nepletu, 24 bodů, jo. Což je 8 výher a zbývá 14 kol a má na začátku jara má Plzeň, Slávy a Liberec. To už je 3 kola mínus, že jo, zbývá 11 kol. A jo, z tohohle důvodu vlastně ta Příbram je v naprosto téměř neřešitelné situaci. Byť se bavíme o sportu, to znamená, že naděje zůstává vždycky poslední. Ale kdo k ní, no tak jako mě tam vychází ta Jihlava nejvíc, no. Baník se loni pokoušelo podobný zázrak a nevyšlo to. Nicméně zmiňovali jsme Liberec. Myslíš, že Liberec, když začneme tedy od toho spodku, to nakonec zvládne všechno, byť tam teda proto téměř nic nedělají z pohledu vzdáleného? Oni dělají zase jako na druhou stranu, oni, tak jeho problém je v tom, že my vidíme to, jak odcházejí pro ně klíčové opory, že jo. Lukáš Pokorný do Montpellier, Jan Sikora do Slávie, ale zase jako takhle, oni přivádějí za ně náhrady, jo. Tam jde o to, jestli my jsme dostatečně schopní rozpoznat, jestli jsou to náhrady adekvátní a jestli prostě to s nima ukopou. Já si myslím, že Liberec má sílu na to, aby se posunul v tabulce. Já bych jako nedramatizoval bych to tak, že mu opravdu reálně hrozí sestup. Ten mu hrozí z hlediska tabulky, a ne z hlediska kvality kádru. Petře, souhlasíš? Souhlasím. Když se podíváš na soupisku Liberce, tak to rozhodně není tým, který by měl sestoupit. No, ale tak jako ne, vždycky soupiska je to, co rozhodne. Uvidíme. Dobrá, nechme spodek, pojďme se bavit o tom, co všechny zajímá dvakrát tolik, a to je samozřejmě ten vršek. Začneme tedy u Plzně. Jak tam se vám líbily příchody a odchody? Nebylo toho moc, ale bylo to extrémně zajímavé. Tak možná nejdřív, kdo tedy přišel, aby diváci věděli. Ivančic, velká hvězda se zkušenostmi z Německa, ze Španělska, dlouholetý kapitán rakouské reprezentace. Na něj jsem hodně zvědavý. Možná, že to může být zrovna ten, který Plzeň potáhne. Možná, že vyhoří. Nikdo podle mě nedokáže říct, jestli se sem přišel dohrát, nebo jestli opravdu může být lídrem. Levý bek slovinský Janža, ten si myslím, že hrát asi nebude, ale co jsem třeba slyšel, že vytvořil tlak na Davida Limberského, který ho tím nakopl, že David jako vidí, že tady je konkurence, takže si myslím, že tyhle dva se povedly a že můžou být posilami. Myslíš, že Ivančič by sem přišel jenom tak to dohrát, že to není kvalitní posila, tak jak mluví trenér Pivovarník, že může hned začít a bude skvělý? No, jedna věc je, a to je to, co mě opravňuje k tomu si myslet, že to sem nepřišel dohrát, že Romana Pivovarníka zná z Rakouska, takže si myslím, že by mu to snad neudělal, že by to jenom tady dokopal nějak. A druhá věc je, tak jako já předpokládám, a to snad předpokládáme všichni, že pokud je hráč prostě profesionální, bere za to peníze, tak jako nikam nechodí jen tak něco dokopávat, to prostě by se nemělo dít vůbec nikde. Jako. A co ještě tady Petr zmínil, jako ta Plzeň doplňuje ten kádr, jak už byli zmíněni, že Erik Janža, Tomáš Hájek, to jsou takový ty posily, díváme se na léto, díváme se prostě dopředu, to znamená, že to dává impuls, že tohle to má být ta sezóna, kdy se to má dohrát ten titul a kdy se má zase udělat nějaký krok zpět k té lize mistrů, co prostě v Plzni bylo dvakrát už a teď to tam dlouho nebylo. A je to potřeba i z hlediska finančního, tak jako to alespoň Plzeň mluví. Nicméně docela se dařilo Plzni v těch přípravách.
A jak se tam ukazoval Ivančič, jak se tam ukazoval Janča, no, jestli hrál něco vůbec? Andreas Ivančič vzbudil dojem, že přišel jako novej Pavel Horvát, jo. Možná o trošku běhavější, nevím, jestli by se to takhle dalo jako charakterizovat, ale asi jo. A asi by to měl být hráč, který dá té hře tu myšlenku, tu konstruktivitu, že to bude rozehrávat do těch line, kde budou lítat ty nadržený rychlí frajeři. No a asi takhle, já nemám úplně pocit, že by Plzeň měla nějakou fantastickou přípravu z hlediska výkonu a výsledku, jo. A to ona neměla... Nikdy. No, ona to moc nemývá, ale v té lize potom ukazuje, jak je schopná si držet jako vysoký standard a prostě mít ty výhry. Pivarník vyprovodil Koláře s Rajtoralem. Teď se hodně mluví o druhé dvojici, která byla vždycky daleko agresivnější na očích, Limberský, Petr Žela. Dopadne to tak, že to je pro ně poslední půl rok v Plzni? No, pokud budou hrát dobře, tak si to nedovedu úplně představit, že zrovna tyhle dva vykopou titul a Plzeň by je poslala pryč. Takže myslím si, že oni třeba hrajou o svoji budoucnost v Plzni, ale tak, jak o nich v Plzni hovoří, že se opravdu nakopli těmi příchody a že teďkon hrají dobře, tak když budou hrát dobře, tak si nedovedu představit, že by v létě museli odejít. No, to ani není postavený, takže je musí vyštípat z toho manšaftu, jo. Tak to není. Tam jenom je potřeba na takový hráči, kteří už mají za sebou spoustu zápasů, dlouhou kariéru, velký úspěchy. A jsou to opravdu osobnosti toho týmu, který už logicky můžou z hlediska přírody nějaký stagnovat, tak jenom potřebujete na ně vyvinout tlak. Je to celkem běžný postup, si myslím. U vás jste měli teď zajímavý rozhovor s panem Šátkem. Co tebe na tom nejvíc pobavilo, na tom jeho rozhovoru? No tak třeba to, jak se staví k tomu, kdyby náhodou Pavel Vrba šel do Sparty. Nevím, jestli jste viděl taky. Viděl jsem samozřejmě. Jo, tak jako, ale o něm je to známý. Mně se líbí, jak on k tomu přistupuje, k tomu fotbalu, jak on se nebojí mluvit, jak on se nebojí dát najevo svůj názor, svůj postoj, svůj pohled na věc. A mně to přijde úplně zdravý, jak on prostě se vyjadřuje. Je vážně tak nešťastný z toho, že pan Berber je občan Plzně? Já myslím, že on to skoro neřeší teda. Jo, taky no. Se mě myslím, jo. Že to řeší. OK. Pojďme na druhého v těch dostizích. To je Slávia. Mimochodem, bude to pro Plzeň a Slávy zlomový zápas na Slávy už relativně za krátkou chvíli? To záleží, jaký tam bude odstup po těch prvních dvou kolech. A když by zůstal na tom jednom bodu, s tím, že teda ta Plzeň ještě bude mít furt ten zápas jeden k dobru, no tak to může být zlomový zápas z hlediska nějaký psychologie, ale jako pořád bude zbývat nějakých 11 kol, jo. Tak jako já to neberu, takže jeden zápas rozhodne o takhle dlouhodobý sezóně celý, to nikdy si myslím, že prostě jede se, že jo, týden od týdne až do toho 30. kola. Takže si myslím, že nutně to nemusí pravda, být. Ale že ti skáču do řeči, ta psychika přeci jenom, vlastně všichni jsme sportovali a máš prostě momenty, které tě, jak se v tenise říká, je to o dvou míčích ve finále, tak i ta liga vlastně může být přesně o jednom takovém, když by tam Plzeň dostala kotel, nebo naopak, teď pan Tvrdík s panem Pivarníkem, Přestřelka i s panem Šátkem, tak má to trošku ale koření. Proto jsem jakoby říkal, že pořád je tam ještě 11 kol, takže ono něco, ta psychologická výhoda může působit třeba týden, dva, tři, ale nemůže působit jako 11 týdnů prostě. To chápu, nejsem, ale úplně to stačí týden, prohraješ po druhé nebo remizuješ. Myslíš, že už bys tam udělal takový rozdíl potom, který by mohl jakoby už devastující pro jednoho z těch dvou? Přesně tak. No, jako, tak možný to samozřejmě je, nejde říct, že to takhle nemůže být, jo, ale já, jak se na to dívám, tak si myslím, že jeden zápas prostě nerozhodne, jo, že měl takový dramatický vliv na to, to ne. Nevytváří pan Tvrdík až příliš velký tlak vlastně směrem dolů, tím, jak je na tom Twitteru svém slavném aktivní? Tlak v týmu, který chce hrát o poháry nebo o titul, tak tlak být musí a... To chápu, ale bavíme se o tom, že vlastně on něco řekne a samozřejmě novináři, vy pak chodíte a ptáte se ty patra dole, jak to dopadá, že jo, a ti musí vysvětlovat jeho výroky a teď samozřejmě je tam ta určitá přestřelka, takže bude o to větší touha, vlastně bude to cítit, že jo, bez tak budou nějaké prémie, poražme tu Plzeň. Teď myslíš ty výroky třeba o Plzni, o Sýkorovi třeba, tak ten zápas by měl šmrnc i bez těchto výroků. Fanoušci se nesnáší, je tady malý rozdíl mezi oběma týmy, právě přetahovaná o Sýkoru. Prostě ten zápas by měl šmrnc i bez těch výroků na Twitteru, tak ty tomu jenom možná malinko přidají, ale že by byly nějak zásadní, to ne. Bude Sýkora zlomový hráč, anebo bude vůbec hráč, který nastoupí do prvního kola? Nastoupí a zlomový, nevím, jestli hned od začátku, ale myslím si, že je to hodně nadstandardní hráč na Českou ligu. To už mi ještě, že nastoupí.
Já si to myslím. Já si to myslím taky, že nastoupí teda, že bude základní sestavě, ale zatím z přípravy nemám dojem, že to je nějaký hráč ve velké formě teďka v tuto chvíli. Je to jenom příprava, to vím, ale jako nějaký velký soudy o tom, že Jan Sýkora velká opora a to ještě myslím brzo, no. Taky říkám, jako, že jednou bude, ne, že bude okamžitě jako hvězdou to. To bylo vlastně to téma tý pře, jestli se za takové peníze kupuje někdo, kdo by snad jednou mohl být. Nicméně Slávie prostě nautrácela obrovské množství peněz. A nakonec co teda vyšlo? Máme tady afrického šampiona, který už teď stojí 250 milionů. Je to reálná cena? Je, no tak pokud máš v týmu hráče, který ti vyhraje africký pohár a ještě ke všemu jako je to hráč jako základní sestavy týmu, který má velké ambice v domácí soutěži, a myslím, že to není nic. A navíc je to hráč, který má taky nějaký takový jiný kořeny, že jo? Je to zajímavější hráč pro zahraniční kluby, jo? Myslím si, že tyhle ty Afričani to v sobě mají, jo? Že třeba týká se to i Tiemoka Konatého. Jo? To je taky zajímavý artikl prostě pro zahraniční kluby. Je zajímavější než třeba, a teď to nemyslím jako, to ale je třeba zajímavější než Ondra Zahustel, když to tak jako srovnám. Jo? Mm-hmm. Je to tak zhruba postově stejně, že jo? Měl by předvádět nějaký zhruba stejný vliv na tým, jo? Nebo výkony, jo? Ale Konaté s tím svým takovým naturelem a stejně tak si to myslím o Ngadeuovi. Tak je to prostě hráč za 250 milionů. Zůstane ta jeho cenovka taková až do léta? No, aby teoreticky spadnout ani moc jako neměla, pokud teda se nestane nic hroznýho se Sláví, jo? A s jeho výkonama. Jo? Pokud on bude hrát tak jako na podzim, tak si myslím, že by spadnout neměla. Je automaticky vlastně dané, že Barák odejde? Je automaticky dané i odchod toho Tafreča? Nemyslím si, jestli se tady bavíte o ceně 10 milionů eur, tak... Já jsem ten rozhovor čet taky s panem Nehodou, tuším, ale tak mi ukažte tým, který za něj těch 10 milionů dá. Tak, no. Jako, nejsem fotbalový agent, jeho cena samozřejmě stoupla, ale nemyslím si, že má takovou cenu a těžko říct, kolik za něj bude chtít Slávy. Dejme tomu, že by to bylo 5-6 milionů, což si myslím, že je úplně třeba jakoby reálné, byť jako ani jeden z nás není ten fotbalový agent. Měla by Slávě vůbec třeba sílu na to ho nepustit? Kvůli případně čemukoliv. Tak už vzhledem k tomu, jak vlastně licitovala třeba o Tondovi Barákovi, tak si myslím, že má tu sílu. Tak má jako obrovskou výhodu v zádech. Ty čínský vlastníci, majitele, to, pokud máš někoho, kdo ti je schopný garantovat takovýhle rozpočet, tak nejseš tak nucený úplně kvůli živobytí prodávat ty hráče. Takže ona teďka Slávie je silný hráč na trhu nejen, protože je schopná získat hráče za velký peníze nebo přetahovat se o ně, o ty posily, ale je schopná právě i říct ze sportovního hlediska, ne, my prodávat nemusíme. Nicméně ve finále vlastně, byť jsme se o tom bavili před půl rokem, že to je až šílené, co roztočila, tak ve finále to nakonec všechno vyšlo. Nebo všechno ve smyslu, když by se teď dávali čísla na jednu, na druhou stranu, tak je tam plus? Jako z hlediska potenciální, toho, že přivedli jako ze sportovního hlediska. Přesně tak. No, ale tak to se teprve všechno ukáže v těch zápasech, v těch ostrých. Jo. Jako, možná, že je to jako na první pohled plus, ale otázka je, jestli skutečně Jan Sýkora má hodnotu 25 milionů, jak se píše, že je to 25 milionů, nebo... Jo, jestli, já nevím, když takhle srovnáte všechny ty hráče, Standa Tecel stál nějakých 15 zhruba, tak jestli taky si vydobije vlastně ten statut toho hráče za 15 milionů, který přijde z Jablonce do Slávie. No, ty jsi byl ten, kdo řekl, že Slávie získá titul, tak proč by ho měla získat? Ta nabitá lavička bude tlačit, anebo to bude schýza naopak? No, já si myslím, že získá titul proto, aspoň já žiju v tom domění, že si dokáže udržet tu formu z podzimu. A formu, jakou měla Slávie na konci podzimu, neměl žádný jiný tým v lize. Neměl prostě. Ať Plzeň dokázala vyhrávat, tak Slávia jela takovým suverénnějším stylem. A myslím si, že když máš takovýhle výkony, tak tě to víc předurčuje k těm pravidelnějším výhrám, zatímco Plzeň je náchylnější ke škobrtnutí v takovém případě. Je to i téma trenéra, že Šilhavý mezi těmi třemi má v lize nejvíc zkušeností? Už ten titul dobil s Libercem. Tak já bych řekl, že i Roman Pivarník je zkušený trenér. Pojďme se o konkrétně české lize, ale určitě je. Samozřejmě je to zkušený trenér, daří se mu tam, má posily, na které si ukázal, tak ty dostal. Ještě bych k tomu možná přidal, že Slávie vlastně bude mít jak Spartu, tak Plzeň doma v Edenu, jestli se nepletu, což může být taky výhoda. Určitě Los je důležitý. I Zlín.
Ne, ten už má asi vlastně dvakrát. Jo. No, co se týče Jaroslava Šilhavýho, tak když přicházel za Dušana Urina, tak možná tam byly nějaké obavy, nebo jestli je to ten správný, že jo? Ale myslím si, že ukázal během toho podzimu, že může být ten správný, že to může být taky ten jeden z klíčových faktorů, proč třeba Slavia ten titul nakonec vyhraje. Pojďme na Spartu. Pro ní víceméně netradiční pozice, třetí vzadu, může útočit až z pozice minus 7 bodů. Teď natáčíme ve středu, vlastně nevíme ještě, jak to dopadne zítra v Rostově. Kdyby, řekněme, nezvládla ten dvojzápas, je to pro ní lepší nebo horší ve smyslu ligy? Teď fabulujeme, ale... No, nebo jak moc je důležitý tenhle ten vlastně pohárový rozjezd? Tak viděli jsme, že jí minulý rok přesně vlastně v tuhle tu dobu, že jo, na den přesně, jí vyšel Krasnodar a pak jela dál a dál a dál a v lize, že by jí to nějak pomáhalo, extrémně se říct nedá. Takže, takže nedá se to asi spojit, tyhle dvě soutěže a tím pádem ty výkony a tím pádem, jestli dokáže ty ambice naplnit. Takže on jí to může paradoxně třeba spíš uškodit, jo, protože bude dál tříštit cíly. Navíc Rostov, všichni víme, že je tam minus 15 nebo minus 20, to je taky jako úžasný pro ty hráče, že jo? Když už tady se začíná dělat teplo konečně trošku, zase se vrátíte do kosy hrozný. Nemáme pocit ze Sparty, že už to není ono, že tam není jako ten šmunk po tom titulu takový, že vlastně tam tak trošku spokojenost, že to jde v té evropské lize a že OK, tak nějak to dopadne jako v té lize domácí. To já mám zase jako možná i opačný dojem, že teď si říkal, že třeba odmítli nabídku za Dočkala, přivedli Rosického. Jako jsou tam i tyhle ty skoro jako neracionální kroky, který, ze kterých podle mě jako úplně čiší, že chtějí úspěch. Hmm. Já myslím, že Sparta je v nějakém zvláštním takovém přerodu nebo takovém přechodu, jo? Že my jsme se tady bavili už o tom tenkrát jako naposledy, kdy já jsem měl pocit, že vedení totálně selhává, co se týče vlastně doplňování toho kádru a tím pádem, myslím tím i tak, jak Sparta funguje, jaká je to organizace bohatá, že jo, hojně dotovaná, tak vlastně ten svůj potenciál totálně není schopná naplnit, ale totálně. A teďko si myslím, nebo aspoň mám ten pocit, že malinko si to uvědomuje, tu svoji roli, a že se snaží nějak přetransformovat a být taková důslednější, co se týče stavění toho kádru. Ovšem teďka se bavíme vlastně v době, kdy má právě tu ztrátu na špici tabulky a nejsme si jistí vlastně, jestli je schopná s takovým kádrem jako dohnat. No. To je to, že právě zřejmě Plzeň a Slávě v tuhle chvíli vypadají takový konstantnější ve výkonnosti. Jo, a jsou schopní to třeba nějak víc garantovat než Sparta s tím kádrem momentálně. Takový pocit z toho mám. Co ten vlastně příchod pana Požára na funkci dvojky v klubu, dá se to tak říci, po panu Křetinském asi určitě, a vlastně setrvání pana Holoubka jakožto hlavního trenéra. Myslíte, že to byla nejlepší možná volba z těch, které se nabízely? Připomeňme, že se tam bavili, jsme se o panu Vrbovi vzdáleně, o panu Trpišovském tam probíhali jednání. Asi z těch možností, které se nabízely, tak nakonec asi Spartě nic jiného nezbylo. Myslíš, že nezbylo, že to nebylo víceméně jejich rozhodnutí, že Trpišovský to vzdál a nazdar? Vlastně jako jiné jméno, které by mohlo trénovat Spartu, tak tady úplně nevidím. Že... Ještě tam byl ze Žiliny? Gula, Adrian Gula. No, ale... Ten je pod smlouvou, Vrba byl tehdy pod smlouvou v Rusku, navíc ta doba od toho jeho plzeňského angažmá není zase taková, že by to asi tak třeba jaký nedělalo úplně dobrotu. Prostě těch men tady tolik nevidím a z těch, co se nabízeli, tak je to asi jediný řešení. A dobré? No to se teprve uvidí, ale já teda spíš tomu moc nerozumím. Jo? Já nerozumím třeba osobě Tomáše Požára. Jako v tuhletu chvíli já se na to dívám tak, že on vlastně strká hlavu do oprátky. Jo? Je to sportovní ředitel, jo? Člověk, který je odpovědný za sportovní úsek. Najednou jde se vlastně vystrčit na tu pozici hlavního trenéra. Ona už pak není moc cesta zpátky. Jo? To se dělá hrozně špatně. Třeba to zažila tak trošku Příbram, jo, která, teď jako dám ten příklad, jo, ale ta taky dala na pozici hlavního trenéra Pavla Tobiáše, jo, vlastně šéfa mládeže, šéfa akademie Příbramy. A pak taky začala jako čachrovat různě, protože najednou se týmu nedařilo, on musel jít od válu. A mám takový pocit z toho, byť samozřejmě Příbram není Sparta, Sparta není Příbram, ale Tomáš Požár jako jde podle mě do velkého rizika. No. Ale v tom klubu je to velmi dobře a řekněme takový ti insidři ze Sparty říkají, jo, Požár, prostě to všichni berou, no, protože, má slovo, jo, jako je tam roky, no, že jo. Tak on je podle informací je jako odborně ohromně na výši, takže to znamená, že to má nějaký smysl, jo.
Otázka je samozřejmě, jak si sedne ten realizák. Vždycky jsme zvyklí to výdat tak, že praxe je, že prostě přijde hlavní trenér a ten si vezme svoje kolegy, svoje asistenty, třeba dlouholetý, protože je zná, věří jim, mají nějakou názorovou schodu, anebo když je tam nějaká názorová neschoda, tak oni jim udělají tu oponenturu správnou takovou, ale zdravou, že jo. Tady nevím, jestli to úplně za takových okolností vzniklo, jo? Ten realizák Sparty. Nejsem si tím úplně jistý, jo. Dá se tedy říct, že Spartě nevěříme v boji o titul, prostě skončí druhá, třetí. Když skončí druhá, tak mě to překvapí možná. Jo, pozitivně. No pozitivně, to tam nevím, jestli překvapí. No, jasně. Já možná na začátku, jak se ptal, kdo jako vyhraje titul. No. A já jsem řekl Plzeň, tak to jsem řekl, protože jedno jméno musíš jsem jako říct musel. Ale mě by osobně jako Sparta nepřekvapila. Podle mě může vyhrát jakýkoliv z těch tří týmů. Co Zlín? Nepustil Vukadinovoče, potom pouštěl některé jiné. Už máme relativně málo času, tak jenom v rychlosti. Není to až skoro nefér k tomu hráči? Nebo se vám zdá, že ta zůstala ta hladina pohárového družstva zachována? Vukadinovi myslíš? No. No, nefér to není. Tak oni zase taky nemůžou se nechat úplně vykrást, že jo, před tím jarem. A taky mají nějaké ambice a hlavně mají svoje zkušenosti z minulého jara, kdy vlastně všechno, co si na podzim vybojovali, tak hodili do kopru, téměř se dá říct. Teďka si na to dávají pozor, aspoň z těch prohlášení, z těch vyjádření, to, jak se připravují zimě, tak by to chtěli minimálně udržet. Mají takový ty ambice, že jo, tajný. A ten Vukadin je pro ně z tohoto důvodu jako nepostradatelný téměř. Myslíte, že má šanci útočit do té první trojky, nebo že to... No šanci má, protože tam je, že jo, už nějak jako je tam napasovaný ten Zlín, ale to, co si myslím, že se bude odehrávat na jaře a že to bude fakt boj jako velkých hráčů, tak to Zlín ještě není v tuhle chvíli. No. Poslední otázka, která mě zajímá, byl to i souboj agentů, nebo agentur třeba, ale většinou to máme spojené s nějakýma jménama. Kdo udělal nejlepší práci v zimě z vašeho pohledu na českém trhu? Mě napadá, když jsme se bavili o Honzovi Sýkorovi, tak Ondra Chovanec. Vlastně pro Honzu vyhádal výbornou smlouvu ve Slávii, takže asi bych řekl jeho. Já bych řekl, kromě Tondy Baráka, který zastupuje David Nehoda, což byla jako velký husarský kousek, jako co tam vymýšleli vlastně z Udine, jak to bylo komplikovaný. Mm-hmm. To je jedna věc. A druhá věc pak ještě Viktor Kolář, který dostal Lukáše Pokorného do Montpellier. Myslím si, že pro toho hráče je to bomba. Já myslím, že on sám nikdy nedoufal, že by mohl hrát fotbal až na takovýhle úrovni. A navíc to povedlo ještě v době, kdy on tam zapadnul rovnou do základní sestavy. Takže husarský kousek číslo dvě. Nějaký přestup, který zůstal trošku pod radarem a od kterého si slibujete, že to bude extrémně zajímavé? Já třeba bych řekl Jean-David Bogel do Zlína. To může být hrozně zajímavý a může být pro ně jako v té celé jarní části může být pro ně jako úplně stěžejní hráč, když se jim ho podaří nastartovat. Já jsem zvědavý na Mustada Nagyče, který šel ze Sparty na hostování do Dukly. Dobrá, tak jo, to je asi všechno. Co bude největší moment jarního trápení a zároveň Už jsme se o tom bavili. Já si myslím, že to bude ten zápas Slavie Viktoria Plzeň. Jo. Byť si myslím, že nemusí mít jako tak velký vliv na tu titulovou honičku, ale bude to prostě velký zápas. A myslím si, že dneska v tom, jak je rozhozená ta tabulka, si myslím, že už třeba i řeknu jako takovou kacířskou myšlenku, možná třeba už překoná i to derby jako v tom zájmu takovým. Jo. Protože může mít jako opravdu, může to mít obrovský náboj ten zápas. Za mě to budou všechny zájemné zápasy mezi Spartou Plzní a Spartou. Máme se na co těšit. Ligu můžete sledovat na O2 Sport. Tohle to bylo dnešní Tak určitě, za které děkuji Petrovi Šedivému a Honzovi Podroužkovi. Díky chlapi. Díky. A někdy příště u Tak určitě zase nashledanou.